Takže ahoj, já vás vítám dnešního videa. Dneska to nebude žádný video o motorech nebo o kutění nějaký věci, ale bude to takový zvláštní video. Dneska si ukážem, že je potřeba taky přemýšlet nad přírodou.
Thank you.
Thank you.
Tak já doufám, že se vám i takovýhle video líbilo. Já půjdu pryč, protože už tady nadávají, že se tam asi nemůžou dostat, nebo co. Takže já ukončím to video, ať mají klid a můžou tady v klidu chodit do krmítka. Takže se mějte. Čau, čau. Koukám, že se ani nebojí.